Dominiku, jak bys si zhodnotil zápas s Hořovicema, který jsme teď odehráli a vyhráli? Tak v první řadě je důležitý, že jsme opět zvítězili a protáhli jsme si tu vlnu, ale byly to takový dva, řekl bych, docela rozdílný poločasy a první poločas nám příliš jako nelíbil, byli jsme taky pomalí na balónu, nedůrazní, nevyužívali jsme volných prostor za obranou, netrhali jsme je, poločas se si to řekli v kabině, trošku jsme zvedli hlas a přišla skvělá reakce do druhé půly, kdy jsme byli mnohem živější, rychlí na balónu, chodili jsme za obranu soupeře, která stála vysoko. A vstřelili jsme tři branky, když je pravdou, že soupeř ke konci lehce fyzicky odpadl a my jsme toho využili, ale druhá půle snesla velmi dobrý měřítko a jsme za tu výhru 3-0 samozřejmě rádi i s nulou vzadu. Ty jsi to zmínil, tady se v tomhle zápase se třeba hodně projevil ten rozdíl, byť jenom jedný jako soutěže, tak i v tom, jak vlastně náročně se trénuje a jak kluci musí prostě odehrát v nějaký kvalitě těch 90 minut. Jednoznačně v té první půli jsme do toho vstoupili trošku vlažně, soupeř jako když měl síly, tak se nám dokázal v tomhle tom vyrovnat, ale musím zase kluky jako pochválit, že opravdu skvěle trénují s plným nasazením a v tím zápase to vypadá stejně a ty fyzické parametry si myslím, že máme jakoby velmi dobrý, jsme živý, mužstvo běhavý, postí v soubojích, takže jsme to dokázali v tom konci využít a soupeře jsme v podstatě jakoby tímhle tím fyzickým výkonem jako ke konci zničili. Zajímavostí určitě je, že se kluci vrátili po zranění do hry a Voťáček třeba dal gól, ale samozřejmě se týká i těch ostatních, jak tohle, řekněme, kvituješ, komentuješ. Tak samozřejmě jsme rádi, že tyhle ty kluci po těch delších zraněních, jako je, jak si říkal přesně, Voťák, Vokřás i Lojký vlastně nastoupil, takže už jsou nějakým způsobem zpátky, dostali prostor 30 minut, hru jednoznačně oživili, ta pravá strana Vokřás s Voťákem se jevili výborně, Lojký makal, snažil se, nakonec měli obrovskou šanci, na konci trošku vymýšlel, nespadlo mu to tam, ale my s ním promluvíme a věřím, že určitě ty góly začne dávat a všichni tři budou určitě pro nás jako v té sezóně důležitý. Dnešek byl v našem oddíle je dost zajímavý v tom, že se hrálo mraky zápasů a že si v podstatě zahrál úplně každý, kdo kope do balónu. Jak jste to vlastně museli třeba rozprostřít s trenérama, protože kluci, kteří i trénují s váma, šli 19, KBčko a tak dál. Je to tak, tak dneska ten den byl vyloženě zápasový, fotbalový, takže hrála 19, 17, Bčko, my jsme hráli, některý kluci, jak si říkal, šli i za 19, Adam Čadek hrál celý zápas za U19, pak jsme poslali asi 5 hráčů za Bčko, který hrál v Tochovicích a my jsme tu zápasovou jakoby vytíženost rozložili, tak jsme to právě takhle mezi ty kluky rozdělili. Dominiku, díky za komentář a budeme se těšit u dalších zápasů. Taky děkuju, naschle.